No. Jak to vypadalo? Já on běžel trochu. Sáhni ju dolů. Tak Deni, dej to ještě jednou. No. A teď je vidět, tak ona ví, že to nedá. Míňa zpomalí, dobrý. Pochválil! Jak vybyla z to dřív díry. No, tohle já nemůžu udělat vůbec. Dělej! Já jsem nechat ruku. Nejdu na mistrovství.